Naše redakce stavebních a investorských novin a TV Stavu byla pozvána sem do Plzně, do Nepomucké ulice, na otevření novostavby nízkoenergického domu od společnosti Atrium. O představení tohoto nového domu jsme požádali pana Vlastimila Makovce. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, mohl byste popsat našim divákům tento dům? Tak tento dům spojila naše firma jako do jisté míry experimentální dům, protože je postaven v pasivním standardu. Použili jsme zde mnoho nových prvků, které nejsou zcela běžné, nejenom u dřevostaveb, ale obecně u rodinných domů, které se v současné době staví v České republice. Za prvé je to samozřejmě naše vlajková loď, a to je difuzně otevřená konstrukce v pasivním standardu. A za druhé jsou to samozřejmě použité technologie, jako je tepelné čerpadlo, větrání s rekuperací. Máme zde instalován inteligentní systém elektroinstalace a je zde použita speciální základová deska, která je tvořena našimi panely ze dřeva. Jaká je energetická náročnost tohoto domu? Tady v tomto domě konkrétně je spotřeba tepla na vytápění mezi 20 až 25 kWh na metr čtvereční a rok. To znamená, opravdu ten dům se řadí k těm pasivním domům. Vzorový dům Jubileum je pojat jako variabilní vzorový dům, který je rozdělen na dvě samostatné hmoty, které jsou spojeny prostorným zádveřím. Každá ta hmota, ať už nízkého bungalovu, anebo vyšší podkrovní části, může fungovat zcela samostatně nebo společně. Ten dům se dá použít jako klasický rodinný dům, dvougenerační, kde můžou spolu bydlet jak mladá rodina s dětmi a například i rodiče. Případně je dům možno využít k podnikání, kdy v nižší části bungalovu je možno zařídit kanceláře, reprezentativní prostory firmy, ordinaci a podobně, a ve vyšší části podkrovního domu může rodina fungovat v klasickém rodinném domě. Co se týká dispozice nižší části domu bungalovu, zde je zařízen samostatný byt 2+KK s prostorným obývacím pokojem a vestavěnou kuchyňskou linkou, na které dále navazuje ložnice, případně pracovna, a samozřejmě tento byt obsahuje samostatnou koupelnu a malou technickou místnost, která je schovaná ve vestavěné skříni v chodbě. Pokud projdeme zádveří vstupní, které odděluje tyto dva prostory, tak přijdeme společně do vstupní haly většího podkrovního domu, kde se teda nalézá schodiště, které vede do podkrovních prostor. Je zde také jídelní a takzvaný odpočívací kout, kde je pohovka. Z tohoto prostoru je přístup pod schodištěm také do koupelny, která může sloužit pro hosty. Z jídelního koutu se dále dostaneme do velkého prostorného obývacího pokoje, který má rozlohu více než 30 metrů čtverečních a je také moderně zařízen, tak jako celý vzorový dům. Z obývacího pokoje se volně dostaneme do prostoru terasy, která navazuje na přístupovou cestu a zahradu před domem. Samozřejmě součástí přízemního domu, půdorysu, je vestavěná kuchyně, která je ukryta za schodišťovou stěnou. Pokud půjdeme po schodech nahoru do druhého patra, nalezneme zde prostornou galerii, která je zařízena jako studijní místnost a knihovna. Z této galerie se dostaneme do všech obytných místností, které obsahují dva dětské pokoje a ložnici, která je velice prostorná, má skoro 20 metrů čtverečních podlahové plochy. Ložnice volně navazuje na vestavěnou šatnu a koupelnu rodičů. Oba dva dětské pokoje mají přístup do společné šatny a jsou odděleny také samostatnou koupelnou. Ze všech ložnic a dětských pokojů a taktéž z galerie je přístup na venkovní terasu, která obepíná celé patro tohoto domu. Zde můžete vidět model konstrukce difuzně otevřené stěny, který je použit u vzorového domu Jubileum Plzeň. Tato konstrukce je vlajkovou lodí společnosti Atrium a je to konstrukce, která je velice nadčasová díky
své tloušťce a použitým izolací uvnitř této konstrukce. Konstrukce Atrium Diffutech ISO Passive má celkovou tloušťku 436 mm a jak vidíte, vykazuje velice dobré energetické parametry, takže je použitelná pro všechny pasivní domy v současné době stavěné. Nejdůležitější parametry této konstrukce jsou obsaženy v parobrzných deskách, kde jsou použity desky Vapor, a poté v dřevovláknité desce na vnější straně líce této konstrukce, která nám umožňuje průchod vodních pár z interiéru do exteriéru. Samozřejmě důležitou součástí této konstrukce je samotná izolace, která je použita ze zdravotně nezávadné minerální izolace Pure One, a v neposlední řadě je strašně důležitý omítkový systém, který musí být také difuzně otevřený a v této konstrukci je samozřejmě použit. Pro TV Stav Jaroslav Pospíšil, Plzeň.